Panasonic Lumix DMC FS22 je stylový, velmi kompaktní fotoaparát, který v kovovém moderním těle ukrývá objektiv Leica s 5x optickým zoom začínajícím na 28 mm širokouhlých a je vybaven optickou stabilizací. Fotoaparát má dále rozlišení 16 megapixelů na CCD snímači. Tak. Pakliže se podíváme na design přístroje, tak je velmi, velmi strohý. Nalezneme zde prakticky pouze tři ovládací prvky, z nich jeden je zapínání, dalším je otoční volič transfokátoru a prostřední je spoušť. A to nám tedy značí, že ovládání je dotykové. To má své výhody i nevýhody, může to být pro někoho atypické a nezvyklé, nicméně lze využít například pro okamžité pořízení snímku pouhým poklepem na displej, kde lze vybrat, kam fotoaparát zaostří. Můžu? Pokud se podíváme na režimy záznamu, tak ty zahrnují v prvé řadě inteligentní automatiku pro snadné pořízení snímku stylem zamyš a stiskni spoušť. Tento režim pak sobě zahrnuje detekci motivu, detekci pohybu, detekci lidské tváře pro co nejbližší přizpůsobení chování a nastavení fotoaparátu v fotografované scéně. Dále je zde režim běžné snímky, kde můžeme již přizpůsobit některé parametry fotografování od nastavení rozlišení, nastavení ISO citlivosti, režimu vyvážení bílé a mnohé další. Tak můžem? Skládá se klasicky z režimu portrétování, fotografování krajiny, panoramatické a sportovní záběry. Je nutné ovšem panoramatický snímek sestavit až následně v počítači. Mnohé další režimy. Zde je například režim dítě pro fotografování vašich ratolestí, kde lze přednastavit datum narození dítěte a následně je ve snímku ukázán věk. Poslední možností je režim pro natáčení videosekvencí, ty jsou v rozlišení HD a jsou ozvučené. Vstupy a výstupy fotoaparátů se zde omezují pouze na jeden kombinovaný konektor, který združuje USB a AV připojení pro připojení k televizi a k počítači. Zde je možnost upevnit šňůrku pro upevnění na ruku. A ze spodní strany pak fotoaparát ukrývá plastový závit na stativ a slot, ve kterém je umístěna baterie, která stačí pro pořízení 250 snímků. A dále je zde slot paměťové karty, která může být v formátu SD, SDHC či nejnovějšího SDXC. V balení fotoaparátu Panasonic Lumix DMC FS22 najdeme jednu z barevných variant fotoaparátu, dále akumulátor, s kterým souvisí nabíječka a síťová šňůra, dále dvojici kabelů, z nichž první je USB pro propojení s počítačem a druhý klasický AV pro propojení s televizí. Dále najdeme šňůrku pro přichycení fotoaparátu na ruku, stylus a CD-ROM se software a uživatelskou příručku. Panasonic Lumix DMC FS22 je moderní stylový fotoaparát, je velmi kompaktní, takže ho můžete mít neustále při sobě a je určen především pro nenáročné fotografie, pro běžné amatérské snímky.